Ahoj lidi, my jsme na kanálu Niku Obdych. My teďka budeme se koukat, co je u něj test, budeme krást. I my půjdeme. Tak. Koukejte, jak je hezký stromeček. Oni teďka u mě doma se hrají v počítač. Tak koukejte. Despacito, hablo despacito, despacito. Kde je mobil? Já nevím. Já jenom dělám video na tvůj kanál. Kde je mobil? Nevím. On mě ukázal prostě nenormálnej. Dám něco. Kde je můj mobil? Nikde. Vzadek. Prostě. Co povídáš? Co? Nic. O můj telefon. Ahoj lidi. Viděli jste? Davidový mluví. Si, napište do komentářů. I teďka budeme na tvůj kanál. Já ho zbiju. Siguj! Pojď sem. Tak. Pojď si fotka chdali. Ty ček jdeš v tom. Oj, jak je hnusná fotka. Je hezká, je hezká. O, to je nevím co. Možná jaký kód. Možná pojďte takhle. To už na videokodu miluješ, navaj. Muselo být na videokodu. No tak takhle. Čo? Tož to. Tak půjdem Fotoparát, no. Půjdem. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. A nastojáš. Lomatvika. On tam píše I love you. Já tebe se. Gaži má bíla. Víte, asi z Ilové. Čech. Ale já jsem napsal Ilové. Lev. Sigma boy. Teďka myšemla. A tam ještě číze. A propamo dojdou a tu kraj Čech. Já stojím na mobilu 1 hodinu 53 minut. I má 83%. A mám skoro 100 odběratelů. Dejte mi prosím až do 100 odběratelů. YouTube. To je můj kanál, to je můj kanál. Na internet. Вот. Už takhle měl internet. Ucho to už má internet. Kde u tebe? On nahoře baran děl. Ukáž jim můj mobil. Bo to nepotřebuje se koukat. Tam jsme dělali teďka s Davidem video. Tak já už vím, Na Rumunsku. já už vím něco.
Půjdeme to skrytě. Uspokoj se. A? Ne? Da, scritto, ok, faccio... No. Vedi come sei. Madu a uspokojila. Jsem uspokojila. Tyhle jsou normální. Skryté. Ani teda skrikuju. Žádný. Nemám žádný. Dobře, tak Face ID. No. No po fáce. Fotka dá se. Já se neudělám. To čeká, Grey. Tady mi dá to stav. Český musím. Půjdeme nejposlední fotku. Tohle už je hotovo. Bude taky uspět. Telegram. Zovu do maila. Čo? Ale Mimi. Tu mám zase vstup telefonu. Ničeho. Český. Mama. No, nepíš. Lepší hlas. Svoji Julia Vlad, Daniela Vaja. Aha. Máš svůj kanál? Koukejte jenom, jak jeho. To není můj kanál. To je moje číslo. To je jeho číslo. Tam neukazuj telefonu. číslo, blbce. Já se bojím. Potom si budou volat. Aby tě volal. Tak máš kanál? Hej, babaj. Aby. Počkejte, my jsme se dělali, kde je špinavý. To nemá. A to je hotovo. To je hotový video, tak ahoj, čekáme na vás. Čau. Dej stop.